Brabec pak při té rozehrávce trošku zaváhal, tady pro změnu ztratil stabilitu Kosta. Kysel. Kyselovi už možná příliš pracují nervy, dojel tam ten souboj, i když mu muselo být jasné, že Vaclík už má ten míč v moci. Kysel se snaží svým přístupem ke hře strhnout spoluhráče, ale teď je potrestán druhou žlutou kartou a zbytek zápasu musí strávit v šatně. Tak i své druhé derby v kariéře Libor Kovařík v pozici hlavního sudího v úvozovkách opepřil červenou kartou. Tohle je souboj Váchy s Kyselem. Řekl bych z mého pohledu tělo na tělo. Tak z tohohle pohledu mi to zas nepřišlo, že by tam Karol Kysel dojížděl nějak úmyslně a chtěl nějakým způsobem atakovat Tomáše Vaclíka. No, myslím si, že Karol Kysel šel na zem, ale úplně nohy stáhnul v té poslední fázi, stejně jako... No, ale je to těžký, je to přemotivovanost. Nebylo to moc chytré tímto způsobem do brankáře, no, na druhou stranu. Ale řekl bych, že Karol Kysel je všechno možné, jenom ne záludný a přehnaně agresivní hráč.